taky jsem k vám přijeli s naší novinkou, s naší nejnovější písničkou, na kterou jsme hrozně pyšní. A chtěla bych jim v krátkosti představit, je to písnička, ve které zpívám o tom, že to, jak se chováme k lidem kolem nás, i sami k sobě se nám určitě vrátí, že věřím, že když jsou lidi hodní a poctiví, tak když občas mají pocit, že to je všechno zbytečný, tak mám pocit, že se to vrátí, to, jak se chovají. Stejně tak, když to je falešní, pokrteští a prostě zlí, tak mám pocit, že ten bumerang se jenom taky otočí, praští vás ze zadu do hlavy. Takže věřím na tyhle věci. Bumerang!